Neuhlídala si svoji čivavu. V obci Písečná na Jesenicku 19-leté ženě utekl malý pejsek přes cestu na druhou stranu. Když se rozběhl za paničkou zpátky, projíždělo po silnici hned několik aut. První řidič se pejskovi vyhnul, druhá řidička ale strhla řízení a do ní zezadu narazil náklaďák. Po střetu autem vjela do telekomunikačního sloupu. Škoda byla předběžně vyčíslena na 300 000 korun. Při nehodě se naštěstí nikdo nezranil.